14 titulů na okruhu ITF, první na okruhu WTA. Barbora Krejčíková má obrovskou radost, stejně jako vy všichni, kteří jste jí drželi palce. Poráží Soranu Kirstou v zápase, ve kterém byla jasně lepší, 2x6-3, a získává první titul na okruhu. Hned spěch za Alešem Kartusem. Lepší turnaj před Roland Garros si těžko mohla Krejčíková představit. Protože se určitě dočkáme nějaké závěrečné řeči. Toto je trofej pro vítězku štrasburského podniku. 2021, tady Barbora Krejčíková, čtvrtá česká tenistka, která se raduje ze singlového prvenství. First title in career for you, and it's here today in Strasbourg. How do you feel? I feel really emotional. I mean, I'm just really happy, and you know, it was amazing week for me. I really have that many words because, you know, I'm just shaking. I'm just super, super excited that, you know, that I was able to finally win my first WTA title. And I just want to congratulate Sorana. She had a really amazing week. You know, I just wish her all the best for the upcoming tournaments. And, you know, she's such a good player. So, you know, just all the best. And also, I would like to thank everybody that came today, and also during the week that they've been, you know, giving us a lot of good energy and a lot of amazing atmosphere. So, thanks everybody for coming today, and I really enjoy you guys. So, thank you so much. And also, I would like to thank the organizers, all the sponsors, the city of Strasbourg. Also, people behind the scenes, přichází to, co se musí zmínit. Samozřejmě obrovsky šťastná Barbora Krejčíková, která si to užila, pochvala také Soraně Kirsté za to, že postoupila do finále, skvělá hráčka. Gratuluji a za rok se snad uvidíme. My coach Aleš for coming here with me this week and helping me, supporting me during the good and bad times, and also everybody back home, my family, my parents, my brothers, both of them, they had a birthday this month, so I hope it's gonna be a nice gift for them. And just all my friends, and thanks everyone for support back home. And yeah, thank you. Tak poděkování všem, zdravím rodinu, rodiče, mé bratry. Tento měsíc měli oba narozeniny, tak věřím tomu, že to byl dobrý dárek, který jsem jim dala. No, určitě poděkování O2 TV Tennis, že nabídlo tento finálový zápas, abychom si trošku také přihráli polívčičku. Já si myslím, že z tohoto turnaje je to vše. Turnaj, který nakonec dopadl tím nejlepším možným způsobem z pohledu českého tenisu. Barbora Krejčíková uspěla ve finále, získává svůj první titul na okruhu WTA, poráží Soranu Kirstou, vedou se tehdy 2x6-3, posouvá se na 33. pozici žebříčku WTA a může se těšit na Roland Garros. Ode mě to vše, Libor Basík vám děkuje za pozornost, no a během dalších tenisových přenosů nebo jiných sportů, které vysíláme na O2 TV Sport, se budu těšit znovu naslyšenou. Hezkou sobotu.